Kolega mluví do mě, řekni, že máme klip. Máme klip. To jest, jak zděnče, no, tak hejbe se to. Na YouTube to máme, že ne? YouTube a Facebook a či což. Telegram už nemáme, to v Rusku zakázali. Všechno je tam, tak to jak... Jak tož má počítač či ten telefon, tak Marian Ben tam všechno je tam. Což to, to je następna piosenka? Następna? Norbert, ty jsi tam. Następna, dobře. Następna. Dobře. Ta velká holka. Piosenka You Are a Big Girl Now. Velká holka u nás. Nějak duža, co je to velká? Duža. Duža? Co znám to jako duže pivo. Jak jste šmita v tým? No tak, velká holka. Celý, tady ti padají nějaký. Já potřebuji tady to asi. Dobrá. Ale taky jedno, ale to mě tady někdo nechal. Tak jo. Takže, velká holka.